Stejsky, tak vítej ve Slávy, máš za sebou první trénink se Šívanem, tak co vůbec říkáš na ten přesun a na hostování v Edenu? Tak těším se na to, určitě to bude trošku nezvyk, musím se trošku adaptovat, když jsem to viděl, trošku jiný tempo, takže musím čas, ale super, první pocit je fakt dobrý. Jaká vůbec byla ta tvoje reakce, když jsi se dozvěděl o zájmu Slávy? Byl jsem strašně rád, protože jsem byl v takové situaci, že jsem chytal, pak že jsem nechytal Boleslavi, takže jsem byl hrozně překvapený a strašně rád. A když se mě zeptali, jestli chci do toho jít, tak jsem neváhal a hned jsem tuhle nabídku přijal a z mé strany byl prostě, že chci jít sem. Určitě jsi mluvil s trenérem Golmanu o tvé pozici, tak s čím vůbec přicházíš do Edenu? Tak víme, že tady máme jasnou jedničku a jdu se sem poprat a třeba v budoucnu, když ho prodají, tak třeba dostanu tu šanci, určitě nezdávám a budu makat a adaptace a do budoucna doufám, že se tady prosadím. Přicházíš na hostování s opcí na přestup, takže ta první motivace, aby se Slavia měla důvod uplatnit tu opci? Určitě tak největší motivace, aby mě Slavia koupila a udělám pro to všechno. Přicházíš do týmu, kde jsou vlastně dva trenéři Golmanů, věříš, že třeba i tohle pro tebe bude takové pozitivní, nevím, jestli se s tím už někdy setkal? Ne, byla to moje první zkušenost a samozřejmě, že se těším, čím víc hráčů v mý kariéře, tím líp a když vidím jakkoliv a všichni tady Golmani, jaký dělají pokroky, tak se na to ohromně těším a bude to pro mě jedna z nejlepších škol, byla nejlepší v republice. Znáš vůbec někoho z kádru? Vím, že s Honzou Kuchtou pocházíte ze stejného okresu, ne, ale možná ze stejného města úplně. Jsme úplně ze stejného města, skoro sousedí. V základní škole jsme spolu chodili do 4. třídy, takže jsme seděli v lavici a to znám Proviho, Laca, kluky z Hradce, Holiho, Malinu, takže si myslím, že tady znám dost kluku. Jak se těšíš na to, až zažiješ ten zápas tady, když uvidíme jestli na hřišti, ale minimálně třeba na lavici nebo na tribuně? Tak já tady měl třetí start v lize za Boleslav, když tady bylo přes 18 tisíc a musím říct, že to pro mě byl nejlepší zápas. Měl jsem husinu prostě a ještě když tady budu jako domácí, tak se na to ohromně těším.